konstatuji, že zastupitelstvo města je usnášení schopné. Zapisovatelé do tohoto jednání se byli čtvrtečně Jerry Pětič a přistoupíme k volbě pracovních orgánů. Návrhová komise, já navrhuji, aby navrhovatelem byl inženýr Urbánek a Fady Keš. Další návrhy z pléna. Nejsou z vaší strany žádné návrhy. Já si teď podle jednacího řádu nemůžu uvědomit, jestli dva navrhovatelé stačí, ale předpokládám, že ano. Domnívám se, že ta kompetence žádná tam není. Možná, že bych ještě, takhle já sám navrhnu jako třetího navrhovatele Františka Hořka. Kdo je pro to, aby navrhovateli byli inženýr Urbánek, Tomáš Keš a František Hořek? Ano. Kdo je proti, držel se? Kdo? Ověřovatele zápisy. A je to Jiří. Pro kolegu Jiřího Sokora jsme ve fázi návrhu pracovních orgánů, takže navrhuji ověřovatele zápisu. Navrhuji, aby ověřovatelkou zápisu se stala doktorka Užová a Hana Paníková. Další návrhy z pléna. Kdo je tedy pro to, aby ověřovateli zápisu se staly paní doktorka Užová, paní Bartíková a paní Táčková. Kdo je pro přijetí usnesení? 13. Kdo je proti? Zdržel se. Tak. Připomínky k zápisu číslo 16, čili k předchozímu zápisu. Já konstatuji, že nikdo k zápisu 16/2017 ve lhůtě stanovené jednacím řádem písemně nedal žádné připomínky. Opravena bude písařská chyba v usnesení číslo 3/16/2017. V prvním řádku bude uvedeno chybně parcelní číslo 122 a však správné má být 112.